Takže já vás zdravím. Dneska si budeme společně povídat o udržitelném projektu My Trees. S projektem tvoříme komunitu lidí, kteří společně podporují a financují udržitelné projekty. Projekty, které prospívají planetě a přinášejí profit a změnu v životech lidí na více úrovních. Moje jméno je Soňa Hrstková a já vás povedu tímto krátkým informačním videem o projektu, se kterým sázíme stromy. A jsem trošku moc rychlá. A máme takové společné motto vysázet miliardu stromů. A děláme to vlastně dvouma způsobama. Takový ten přirozený tady v České republice je to, že sázíme stromy s naším nadačním fondem. Tady v České republice osazujeme listnatými stromy ty místa, kde je potřeba a takto vlastně zalesňujeme veřejné prostranství, tak aby k tomu měli přístup i lidé, kteří vlastně ta prostranství využívají. Je to ve spolupráci s obcemi a městy a děláme to vlastně dvakrát ročně, na jaře a na podzim a vlastně po každý máme 3-4 sázecí akce, takže zvelebujeme krajinu a dělá nám to radost. To je ta první taková pěkná možnost společně s náma třeba i sázet a to podpořit náš nadační fond. Buď to sázením a nebo nějakými finančními prostředky, protože samozřejmě tím, že jsme nadační fond, tak sbíráme prostředky na výsadbu těchto stromů a vlastně každý dárce získává samozřejmě potvrzení o daru a můžu pro uplatnění ve svém účetnictví. Takže to je první rovina. A půjdeme se podívat dál, protože naším cílem, tím primárním, je pěstovat plodiny, které prospívají právě celé planetě a tím i lidem. A dneska jsme na 2 kontinentech, sázíme eukalypty a eukalypty v Kolumbii, kešu v Kolumbii a v Tanzánii a nově vlastně kávu, která je v Tanzánii. Prezentaci nás budou provázet snímky, které jsme nafotili na loňské kontrolní cestě na našich pozemcích v Kolumbii, takže i toto je fotografie našeho zakladatele a partnerky a právě tady za nima vlastně už je výjezd na náš pozemek a tady vlastně vidíme naše 5leté stromy. Tak a v podstatě to, co my děláme, tak zalesňujeme neúrodné savany. My jsme za podpory agentury CzechTrade vlastně se usadili v Kolumbii, protože jsme hledali vhodné klimatické podmínky a v Kolumbii právě jsou velké rozlohy těchto neúrodných savan. Z důvodu toho, že kdysi vlastně tam pastevci odlesňovali, káceli ve velkém stromy, právě aby mohli pást dobytek. A tím pádem tam vlastně jsou opravdu desetitisíce, stovky tisíce hektarů takto vypadající neúrodné suché savany. A my vlastně je zúrodňujeme a vytváříme z nich takovéhle nádherné stromové farmy. Toto je opravdu naše farma. A kromě našich tam je samozřejmě tisíce hektarů farem, které zase mají jiní investoři. A my tady vlastně máme dneska kolem 240 000 eukalyptů a 1300 kusů kešu. Kešu je krásně rozpoznatelné, je to tady ten trojúhelníček vlevo. To kešu jsme sázeli v roce 2021. No a to všechno ostatní jsou eukalypty, které sázíme od roku 2019. Každý rok osadíme kolem 30-40 tisíc. Jeden rok to bylo dokonce 70 tisíc sazenic. A vlastně tím pádem tady máme stromy různého stáří a ty nejstarší jsou právě vlastně dneska už můžeme říct, že jsou 6letí. Určitě se nabízí otázka, jak můžeme my Češi vlastně pěstovat stromy, rychle rostoucí stromy. Tak máme tam navázanou spolupráci s místní společností Inverboskve. Je to společnost, která se věnuje lesnickým službám. Kromě svých pozemků se stará právě i o pozemky dalších investorů ze zahraničí i místních.
A oni mají velkou lesní školku, což tady je krásně vidět, kde jsme z dronu natáčeli a je vidět, jsou vidět jak skleníky, tak i místo, kde vlastně se dělají klony, tak i část lesní školky venku, kde vlastně už ty sazenice čekají na výsadbu. Oni sami mají něco kolem 500 zaměstnanců a i brigádníků a starají se a svých mají 90 000 hektarů půdy plus x tisíc hektarů právě těch klientů. Když se budeme podívat dále, tak tady vidíme sazeničku eukalyptu ve velikosti, které právě jde do země, kde se vlastně ve stáří asi 2, 3 měsíců sází. A pokud se nasází za 3 měsíce, už je to takovýto stromeček, který má kolem metru 10. A za 3 roky už je to takovýto strom, který má průměr kmene kolem 12 centimetrů, výšku má kolem 11 metrů. Zase je to fotografie autentická z loňského roku, února, takže dneska už jsou zase o rok starší. No a za 5 let je to takto velký strom. Takže vidíte, že eukalyptus je opravdu rychle rostoucí dřevina a naším cílem samozřejmě je vypěstovat to dřevo v nějakým tom rychlém módu a nabídnout ho trhu. A my máme samozřejmě i, vám potom řeknu, co vlastně z nich máme za profit, proč vlastně to děláme. Ale já půjdu teď ještě dál a podíváme se ještě nejdříve na tabulku nárůstu dřevní hmoty právě těchto eukalyptů. My sázíme přesněji eukalyptus pelita a vlastně tady vidíte od prvního roku výsadby až vlastně třeba po nějaký 30. rok, takhle máme roky ve druhém sloupečku, kde vidíme, že opravdu za ty 3 roky má kolem 12 cm průměr, 13 metrů na výšku, takže o něco víc, než jsem říkala. Po 7 letech, kdy ten strom už je považován za dospělý, je vlastně průměr kmenu má 19 cm a kolem 18 má metrů výšky a pak postupně ještě narůstá, sice už ne tak rychle jako v prvních 7 letech, ale za nějakých třeba 15 let už má průměr kmene 28 cm a výšku 22 metrů. Vidíte, že ten strom opravdu za pár let je dospělý a v podstatě tuhle práci udělá u nás za 100 let smrk. Takže rychle rostoucí dřevina, velmi zajímavá, na trhu uplatnění, jak v energetice, ve stavebnictví, ve dřevařském průmyslu. Pokud se budeme podívat dál, tak tady jsme na začátku naší farmy kešu, takže tam, jak jste viděli ten trojúhelníček, tak tohle je vlastně stojíme na začátku, nebo je to zase z únorové cesty, kde pan Pilný vlastně no, nás provázeli zástupci Inver Boskve přímo na těch farmách a ukazovali, jak se nám o to dobře starají. Takže to kešu tady, co vidíte, ten stromeček je tady v té době byl vlastně 3letý a už je taky zajímavě veliký. A na tom kešu stromě rostou takovýto plody. Vy asi znáte jenom kešu oříšky, ale každý ořech visí na takovém jablíčku a vlastně i to jablíčko se dá sklidit nebo sklízí se a dají se z něj vyrobit různé výrobky, třeba med, marmeláda, lihoviny, ocet a různé další plodiny, pochutiny. A ten oříšek, ten asi všichni dobře znáte, tady takhle opravdu visí jenom jeden, je v takovém zeleným skořápce nebo balu, tak jako třeba u nás ořešák. A potom, když spadne, když se vyloupne, tak vlastně je v takovéto skořápce. To jsou 2 oříšky, které jsem našla pod tímto stromem. A zase je to skořápka, která se vyloupne a pak už znáte ten kešu oříšek, který potom se zpracovává. Takže další naší plodinou je kešu strom pro kešu oříšky, kešu jablíčka. Zase z toho máme nějaké zajímavé zisky z prodeje právě těchto plodů. Pokud půjdu ještě k tomu, co vlastně ještě nám přinese, tak ten kešu strom tak za 25 let, kdy vlastně ten strom přestane plodit, tak je už zajímavě velký a dřevo je ceněné na trhu jako bílý mahagón, takže má velmi zajímavou hodnotu pro ten trh. No a proto, abychom mohli tohle všechno dělat a starat se vlastně o ty stromy, tak je potřeba samozřejmě, jsou potřeba certifikace. Certifikaci FSC znáte z mnoha výrobků,
které vlastně stvrzuje, že ten výrobek u nás to dřevo má punc kvality, je tam rodokmen toho dřeva a víme, že bylo šetrně vypěstované. No a certifikace The Golden Standard je pro prodej uhlíkových kreditů a to je vlastně další, co nám přináší naše stromy, kromě dřeva. Když zůstaneme ještě v Kolumbii, tak máme tady ještě projekt Little Bohemia, protože to první, co jste viděli, tak to je vlastně na prvních 900 hektarů půdy, kde pěstujeme tedy ty stromy. Ale tady pak jsme koupili před 3 rokama dalších 1200 hektarů půdy o něco dál, a kde jsme vlastně ji rozkouskali na 30 hektarovky, takže 40 dílů vlastně tady vzniklo. Nějaký 2/3 jsme prodali klientům, něco si nechala firma a teď ještě uvolnila 5 30 hektarových podílů, takže máte ještě dnes možnost si koupit v Kolumbii v regionu Vichada 30 hektarů půdy. Je to u této krásné hory a tady se vlastně společně budou pěstovat různé plodiny, cukrová třtina, stromy, některé už tam rostou. A ti majitelé budou mít, kromě toho, že budou mít zajímavě uložené peníze vlastně v půdě mimo Evropu, tak budou mít i profit z pěstování té půdy. Abych řekla cenu, 30 hektarů stojí 19 900 dolarů, což je něco kolem 490 000 korun za 30 hektarů, si myslím, že je to velmi zajímavá cena. No a teď se půjdeme podívat dál na další kontinent, protože v Kolumbii jsme začali v roce 2019 a loňský rok jsme vlastně expandovali do Tanzánie. Tanzánie je opravdu velmi zajímavá země, už jenom proto, že se tam vypěstuje velké množství nejenom kešu, oříšků, a i třeba kávy, ale také ovoce. A oni vlastně nemají úplně možnost všechno zpracovat. A spousty toho končí na hromadách, skně a třeba kešu se většinou vyveze v surovém stavu do Indie a do Vietnamu ke zpracování, takže vlastně ta země přichází o velmi velké výdělky. Proto se rozhodli podporovat zahraniční investory a dali pobídky. A my jsme vlastně využili pobídky vládní a stali jsme se vlastně tam partnerem jedné místní kávové farmě, kterou mimo jiné mají Češi, a koupili jsme 40% této kávové farmy, takže dneska už dovážíme kávu do našeho e-shopu a prodáváme, pražíme a prodáváme, ale mimo jiné jsme koupili půdu a vlastně začínáme tam pěstovat svoje cashew stromy, svoji kávu a taky vytvářet zpracovatelský závod. Tady má na cashew. A tady vlastně vidíme ještě obrázky, jak vypadají cashew stromy, když ty sazeničky, které jsou těsně před výsadbou. A takže je to takovýto stromeček. A vlastně to další jsou jsou kávové sazeničky, které vlastně, z kterých se sklízí ty třešinky, což v každé třešince je ta pecka, což je to kávové zrno, a ty slupky slouží pro další zpracování třeba na čaj, které se říká kaskara, takže se usušejí a prodávají a je z toho lahodný čaj. Tak teď bych ráda vlastně shrnula, proč to všechno vám vlastně tady vyprávím, proč tohle všechno děláme. Samozřejmě tyto plodiny jsou pro trh velmi zajímavé a přináší bohatství nejenom vlastně nám, ale i lidem, kteří vlastně mají o ně zájem. A my, když shrnu, z čeho tedy máme profit a podíváme se nejdříve na eukalypty, tak jak jsem řekla, tak je tam ta dřevní hmota, kde vlastně na hektara rok je přírůstek dřevní hmoty kolem 35 kubíků a ta cena dřevní hmoty samozřejmě pořád vzrůstá, takže v okamžiku, kdy budeme kácet stromy, tak bude jistě větší ještě než je letos a za nějaké třeba 3-4 roky už můžeme mít první peníze z dřevní hmoty. No ale vlastně kromě toho tady jsou uhlíkové kredity, které slouží pro offsety firmám, tak jak dneska se tlačí na odmazávání uhlíkové stopy a ty firmy vlastně už dneska mají některé povinnost to dělají, některé to dělají dobrovolně. A ty uhlíkové kredity se právě generují právě z plodin nebo ze stromů, které vlastně mají certifikaci, to znamená, je tam spočítáno,
kolik těch uhlíkových kreditů vlastně vytvoří kolik stromů. Takže u nás třeba víme, že naše eukalypty od 4. roku stáří, vlastně od 4 roky po výsadbě, každý rok nám vygeneruje vlastně 20 stromů, jeden uhlíkový kredit. A ty uhlíkové kredity my vlastně zpeněžíme, prodáme těm firmám pro ten offset. Takže jenom proto, jenom díky tomu, že nám tam ty stromy rostou, vlastně tam příjem z prodeje uhlíkových kreditů každý rok. Takže já říkám krásný pasivní příjem jenom díky tomu, že nám tam ty stromy rostou. No a na konci, až se rozhodne, že se skácí celý strom, tak je tam ještě příjem z dřevní hmoty vzrostlého stromu. Takže to je eukalyptus. Další je kešu, to už jsem nastínila, kešu pro kešu oříšky, pro kešu jablka. Všichni známe kešu oříšky, myslím, že spoustu lidí je má velmi ráda a ta cena zase na trhu stoupá, tak jako třeba ta dřevní hmota a je určitě zajímavá pro trh, takže je budeme zase každý rok od 4. roku stáří sklízet a prodávat. Další je káva, možná bych tady měla mít napsáno kávovníky, protože samozřejmě ty sazeničky se jmenují kávovníky a my vlastně díky tomu, že budeme mít svoje vlastní sazenice, tak budeme každý rok zase sklízet, zase od 4. roku stáří sklízet kávu a vlastně prodávat, připravovat ji pro ten trh, pro velkou obchod a pak pro malou obchod. Takže tady bude vlastně profit, nejenom z toho zrna, ale i z těch kávových slupek. To, že káva je zajímavá dneska na trhu, bych možná určitě měla připomenout, protože ubývá míst, kde se káva dá sázet a pěstovat vůbec, protože tím, jak se mění klima, tak opravdu Kolumbie už přestává a další státy přestává vlastně mít ty podmínky pro pěstování kávy. A naopak Afrika, Tanzánie má velmi dobré prognózy díky tomu, že vlastně tam je speciální klima a vlhko. Tak půjdeme se podívat dál. Určitě se zmíním o našem e-shopu, protože já jsem před chvíličkou řekla, tak máme svoji kávovou farmu, kde už vlastně sklízíme a dovážíme kávu zelenou sem v surovém stavu. Pardon, tady ji vlastně pražíme a připravujeme momentálně pro náš e-shop. Takže na našem e-shopu si můžete dneska už koupit výbornou kávu v biokvalitě, v různých gramážích. A máme velmi dobré recenze, že je opravdu velmi kvalitní a výborná. A naším cílem je také dodávat je do kaváren a vlastně i tam, kde je zájem o velmi dobrou kávu. Další, co tady máme, tak dovážíme oleje z baobabu, z nímu, z moringy, jsou to stromy, které rostou v Africe a které jsou velmi zdravé, a také prášek z těchto stromů a dál tady je ještě třeba modrý čaj, blue tea a přijdou další a další výrobky vlastně z ovoce, které tam vlastně, jak jsem říkala, schní jen hromadách, tak my budeme mít zpracovatelský závod, díky kterému budeme zpracovat právě nejenom kešu oříšky, ale vlastně budeme nechávat si zpracovávat i to ovoce na zdraví výživové doplňky. A pokud bych to měla teda celé shrnout, tak určitě podnikáme s komoditami, jejichž ceny stále rostou, komodity, které jsou na trhu žádané, protože dřevo samozřejmě ubývá ho, takže cena roste a je žádané. Káva, jak jsem řekla, ubývají místa, kde se dá pěstovat, a kešu stromy, tak to je velmi podobné. Takže i vy vlastně můžete mít profit na tomhle našem podnikání, pokud i vy si přes naši platformu pořídíte nějaký počet eukalyptů, kešu nebo kávovníků. To je první možnost, která se tady nabízí. Další je náš e-shop, protože dneska si můžete nejenom koupit naši kávu na našem e-shopu a ty další produkty, ale každý partner našeho projektu, každý, který bude mít vlastně účet v naší platformě, tak od firmy dostane svůj vlastní e-shop s affiliate linkem a vlastně bude moct doporučovat svůj e-shop dalším lidem, a díky tomu, že oni se tam nakoupí, tak majitel e-shopu bude mít odměny z těchto nákupů. Kromě toho, že budeme samozřejmě i cashback z vlastních nákupů na svém e-shopu.
Takže se tady skýtá i třeba zajímavý nějaký přivýdělek pro ty, kteří jsou podnikaví. A teď bych vám určitě měla říct tu výhodu speciálně, kterou máme, protože pro nás je 22. únor letošního roku velmi zásadní, kdy měníme zcela komunikaci ven, měníme brand a teď vlastně do té doby firma uvolnila eukalypty, které vlastně už jsou 4 roky starý. A to znamená, že se nesázely v loni, ale už v roce 2021. A za stejné peníze si člověk vlastně může koupit přes naši platformu tyto eukalypty. Proč to je výhoda? Protože nemusí čekat takový člověk 4 roky na příjem z uhlíkových kreditů, ale už letošní rok dostane vlastně první příjem. A pokud půjdeme ke kávovníkům, tak ta výhoda tady je v tom, že kávovníky, tak jako kešu, jsou v prémiovém portfoliu, nebo třeba i jako ta půda. A to k tomu premium portfoliu se běžně člověk dostane, a když má vlastně nakoupený eukalypty v ceně $1500. Přece jenom jsme primárně strom projekt, který chce zalesňovat, a prostě proto chceme, aby nás lidi podpořili v tom zalesnění. A proto teda to prémiové portfolio nabízíme až od $1500 ve stromech. Teď dokonce, nebo do 22. února je tady možnost pouze ze $100 v eukalyptech se už dostat ke kávovníkům. Takže ten člověk může vlastně si zainvestovat $100 do stromu a může si hned koupit kávovníky. Kávovníky máme taky v balíčkách po 10 kusech. Jeden balíček stojí $490, ale kávovník plodí až vlastně i 50 a víc let, takže je to generační. A takže majitel kávovníku nebude mít příjem jenom on pro sebe, ale i po něm jeho děti a určitě i jeho vnoučata, takže je to generační podnikání. Pokud s váma rezonuje to, co jste teď slyšeli, tak je tady úplně jednoduché doporučení. Vytvořte si v naší platformě svůj účet. Souběžně si vlastně nakupujete svůj první eukalypt za $20, platíte v českých korunách a vlastně je to už první eukalypt, který vám přinese peníze už příští rok vlastně z uhlíkových kreditů. Ale samozřejmě jste od té doby součástí našeho projektu, k ničemu jste se nezavázali a teď je čistě na vás, jestli budete nějakým způsobem pokračovat, nakupovat si stromy, zvyšovat si svoje cash flow, zajišťovat se do budoucna, zajišťovat do budoucna nejen sebe, ale také svoje děti nebo svoje vnoučata. Takže taková tady je nabídka účastnice podpořit náš projekt, podpořit projekty, které opravdu přispívají nám všem, protože my věříme, že společně tvoříme svět, kde se dobře žije a určitě budeme rádi, že budete součástí tohoto projektu. Takže tvoříme pro sebe a pro svoje rodiny ten lepší svět. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek večera.